Máme cukínovou. Já jsem zase chtěl. Kolik? To stačí, dobrý. Než jde na ostatní, tak jenom musím se žrat všechno sám. Chceš hovězí nebo cukinová tam. Já, sato, padnu to. Cukinová, jakou cukinová, ty hovězí vývar. Já si dám cukinová. Já taky si dám cukinová. Počkej, to je tam. Co si to potočte tady, hej. Počkej. Poslouchejte. Musí otáčet s tím jenom jeden vždycky, jo? Abyste se o to neprali. No právě. Možná tam teďka nejde, to musí nakladit. Já mám tady tím, nebo tak, proč se můžete potřebovat? To je labedo! Musíme počkat, až se všichni setnou. Tady ti to dávej, pojď sem, ta masku. Je to chápe. Já nevím. Tak, co budeš mít ještě? To máš skleničky. Hlejte, moment, ještě tady ještě aperitivo. Aperitivo, to je dva, dva tady. Vidíčka. To natáčím na video, víš? Ne, budeš ten budeš, máme nalitou kolíčku, to budeme pohledat. Vlastně přerušila. Kde jste ti tvůj manžel, aby si ti... Pojď. Ten to pak. Tam bude sedět Tomášek, ten nebude pít. Ten nebude pít. Tam bude sedět Tomášek pod stolem, mobil, žišota. Budeš jít se mnou kolíčku. Budeš jako v tomhle, anebo tomhle kolíčku. Kde budeš sedět?